Co je výsledkem toho stavu, který popisujete? Tím výsledkem je například to, co píšete na vašich webových stránkách, že cena vody je mnohdy v Česku o 30 až 40% vyšší, než by mohla být? Záleží na kterém regionu. Máte pravdu. Odpovědě ano. Cena vody je o ziskovou marži zahraničních koncernů vyšší, než by musela být. Nemusí být tak vysoká. Ziskové marže na severní Moravě se pohybují na úrovni 40%. Někde jinde se operují třeba na úrovni 15%, takže od 15 do 40%. Tyto peníze by nemusely, buď by skončily v obnově infrastruktury a cena by byla stejná, anebo by nemusely být tak, nebo by cena mohla klesnout, protože by se prostě nehonily zisky, které skončí v zahraničí. To znamená, že pokud se voda, a teď myslím ta spojená cena vodného a stočného, pohybuje za kubík vody v Česku někde, řekněme, 80 korun. No, od 60 něco přes průměr na 80 korunách, tak to znamená, že z toho by klidně 35 a 30 korun mohlo jít dolů, kdyby tam nebyla marže té zahraniční firmy? V případě severní Moravě je to pravda. Z každé stovky my 40 korun odvedeme do zahraničí, 20 korun skončí ve Španělsku a 20 korun skončí v Japonsku. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.